Korun vynesla aukce uměleckých děl pořádaná Kontem Bariéry. Jako stipendium je využijí handicapovaní studenti. O minulý výtěžek se jich podělilo 60. 19letý Zdeněk prodělal dětskou mozkovou obrnu, studuje střední školu v Jedličkově ústavu. Do Prahy ale musí pravidelně dojíždět hodinu z Turnova. Právě proto jsme taky částečně požádali o to stipendium, protože benzín je drahý a nemáme moc prostředků. Zdeňka a další studenty přišla proto podpořit řada lidí. Právě aukce z části zaplatí vzdělání handicapovaných. Do aukce se zapojilo 380 českých výtvarníků, kteří věnovali 430 děl, což je zatím rekord. Dražilo se v plné aule Karolína a licitování často nebylo jednoduché. Třeba u obrazu Fražíčka, který se prodal až za 70 000 korun. Další boj byl o litografii Adolfa Borna. 19 000, 20 000, 24 000. Potřetí 13 000 korun za to olejomalbu Rudolf Kubík. Musím vlastně svést ještě teď asi ten nejtěžší boj s manželkou, protože když jsem jí oznámil, že jsem ho opravdu koupil, tak nebyla úplně nadšená. Konto Bariéry zaplatí ročně stipendium zhruba 70 handicapovaným studentům, 1 až 4 000 korun. My financujeme stipendium opravdu skvělých mladých lidí, kterým třeba vteřinka změnila osud. Začala mě tady bavit psychologie. Myslím si, že by to možná byl správný směr. Zdeněk je ve 2. ročním, cílem je pro něj maturita. Jak sám přiznává, bez pomoci by se tak daleko nedostal. Lea Surovcová a Eva Davidová, Česká televize. Pygmejové